Do základní umělecké školy, tehdy Lidové školy umění, nastoupila v roce 1985 a v Bohumíně jí zůstala věrná dodnes. Mým dnešním hostem je učitelka Šárka Laštůvková. Dobrý den, vítám vás. Zůstat u jedné profese 33 let, pro mě osobně je to trochu nepředstavitelné. A tak trochu si říkám, že možná ani vás to tenkrát nenapadlo, že to tak dlouho potrvá. Tak možná, že napadlo. I když je to neuvěřitelné, ale vzhledem k tomu, že teda vlastně jsme muzikantská rodina, už přes dědečka a přes tatínka, takže v podstatě ten můj život už od mládí se směřoval jako vlastně k hudbě. A ani mě nenapadlo, že bych dělala něco jiného, protože jsem vždycky chtěla teda učit děti a to se mi vlastně splnilo. Protože ty kořeny jsou, když tatínek Milan Laštůvka vlastně byl dlouholetý ředitel v základní umělecké škole, tenkrát teda taky Lidové škole umění v Rychvaldě a pak až do své smrti v Orlové. A čím byl dědeček? Dědeček, ten vlastně byl hudební skladatel přes dechovou hudbu a vlastně se musím pochlubit, že v prvotinách pana režiséra Formana ten film, nebo vlastně dvojfilm takový, to se jmenoval Konkurs, tak tam dechová hudba nacvičuje vlastně dědečkovou lašskou polku a je tam dokonce i jmenován jako přímo jeho jméno, že je teda z Ostravy. A právě tatínek s dědečkem byli to oni, kdo vám řekl, Šárko, zkus flétnu, protože vy vyučujete hru na flétnu. Já jsem začínala jako malé dítě na klavír, protože tatínek byl klavirista. No, ale ten klavír mě tak nějak moc nechytil, je to nádherný nástroj, ráda si ho poslechnu, ale hrát ne. A já jsem vždycky toužila prostě hrát na nějaký dechový nástroj. Takže jsem vlastně začala na asi v 7. třídě hrát na příčnou flétnu. A dělala jsem přijímací zkoušky na konzervatoř na tu příčnou flétnu, ale vzali mě na hoboj, takže jsem vystudovala hoboj a hoboj vlastně už, já jsem tak po něm pošilhávala už trošku předtím, takže byl a je mojí láskou jako do dneška. A pamatujete si na svůj první pracovní den v základní umělecké škole, tehdy tedy Lidové škole umění, jaká tenkrát byla? To si velice dobře pamatuju, protože jsem přišla, uviděla jsem plnou zborovnu učitelů a já jsem byla teda notně vylekaná, jako co mě čeká. Ale protože opravdu to byla parta vynikajících lidí, takže nás mladé, kteří jsme tam nastoupili, tak vzali hned tak nějak pod svá křídla a do své party. Jako. A když jsme s něčím potřebovali pomoct, nebo tak, tak fakt jako ochotně pomohli. Bohužel někteří už nejsou mezi náma, takže je to takové i smutné už vzpomínání. A byla ta škola hodně jiná, než jak ji známe dnes? Jiná byla hlavně teda v tom, že my jsme měli dvě budovy. Ta jedna budova je pořád na té Žižkové ulici, ta hlavní teda budova, ale druhou budovu jsme měli u nyní u kruhového objezdu, u Bíly nebo Penny, teda to tam vlastně je, u Penny, jak je ten kebab. Tak tam vlastně byla celá ta budova naše a tam byl taneční obor, výtvarný obor a nějaké třídy i pro hudební jako obor. Po té restituci samozřejmě, po revoluci se to muselo vrátit, takže my jsme dostali druhou budovu na Nerudově ulici ve školce a tam v současné době je už pouze jenom ten výtvarný obor. Základní umělecká škola Bohumín má bohatou historii, trvá už 92 roků. Vy jste nastoupila v roce 1985, bylo to vaše první a prakticky už poslední zaměstnání v životě. Změnila se ta škola za těch 30 let hodně? Tak vlastně měli jsme 4 obory, měli jsme taneční obor, výtvarný obor, lidově dramatický jako obor a literárně dramatický obor a vlastně jsme měli ten hudební obor. Teď už nemáme taneční. Jako jinak vlastně všechny obory fungují. Máte zhruba 370 žáků a to bych chtěl hodně podotknout, máte spoustu talentů. My jsme je mohli v červnu vidět na velké open air akci, to byla ZUŠ Open, co jí lidově říká. Daří se dětem bohumínským právě v těchto oborech, které jste zmiňovala? Já si myslím, že poslední dobou jsme měli opravdu velké úspěchy, ať už teda kdo viděl na tom ZUŠ Open naše soubory, tak vlastně je tam hudecká muzika, kterou vede paní učitelka Barbora Kachlová. Jsou to vlastně pěvecké sbory, oba dva, které tam máme, jak teda komorní zpěv paní učitelky Paličkové a vlastně Bohumínek, náš sbor těch nejmenších. Veliké úspěchy jsme měli v tom, že tato hudecká kapela nebo muzička získala druhé místo na krajské přehlídce.
Pak jsme měli výborný úspěch v podstatě ve violončele, kde na jejich krajské přehlídce vlastně taky se umístili vynikající dvě žačky od paní učitelky Hanouskové. No a když to vemu u nás u dechařů, tak vy jste už měli medailonek o tom, jak vlastně děti postoupily v těch soutěžích základních uměleckých škol. Co jsme tam ještě vlastně tenkrát neřekli, že od paní učitelky Martiny Oralové Kristýnka Pecháčková postoupila do toho ústředního kola a tam dosáhla vlastně vynikajícího úspěchu druhé místo. Takže to bylo takové největší. No a zpěváček, který je tady dost oblíbenou soutěží, tak tam vlastně postoupili do toho zemského kola, které bylo v Rožnově pod Radhoštěm, dvě žákyně od paní učitelky Paličkové. Které obory nebo které nástroje patří dlouhodobě u dětí mezi ty nejoblíbenější? A případně, jestli vás překvapil zájem o nějaký jiný nástroj, o kterém jste dlouho neslyšeli a rodiče anebo děti si o něj řekli? Tak je pravdou, že takový boom, kdysi byl zrovna ty zobcové flétny, pak se zase to trošičku tak překulilo na kytary a poslední dobou si myslím, že jsou paňové učitelé a učitelky docela rádi, že mají takový velký nával i na klavír, protože v době vlastně po té povodní byl trošičku útlum jako těchto těch žáčků, ale teď už jo, teď už se prostě hlásí a je to jako takové boom zase v tom klavíru. No a také ve vašem případě bych řekl dechovka, poctivá česká a hlavně moravská dechovka, protože vy jste se takzvaně uřekla, když jsme spolu připravovali tento rozhovor, že tajně posloucháte Český rozhlas Ostrava. No co tajně, nahlas ho posloucháte, že ano, ale vy si s tím rozhlasem, s těmi písničkami zpíváte. Já si zpívám, s vámi si povídám, když je to ale opravdu jako, protože kde jinde takovou tu pravou českou dechovku člověk jako uslyší, moc už ne. Teda. A je pravda, že díky svému povolání ani moc na ty koncerty nemůžu chodit, protože třeba to nestíhám opravdu kvůli té pracovní době. Takže tady toto je vždycky pro mě takový balzám na duši. Jako a klidně si zaspívám. Jako, no. A vás to nikdy nelákalo účinkovat v nějaké dechovce jako zpěvačka? Možná, že lákalo, ale bohužel tím, že teda dědeček zemřel, ještě když jsem byla na konzervatoři, takže tam už potom ta spojitost úplně tak jako s tou dechovou hudbou nebyla. A tady měli zpěvačky, co byly dechovky v Bohumě, tak měli velice šikovné zpěvačky. Byli rodiče příjemně překvapeni tím, když jste jim oznámila, že tedy ano, budu studovat a chci být učitelkou hudby? Já si myslím, že v té naší rodině to bylo dané, že prostě já jsem vždycky chtěla jako děti učit. Nikdy jsem neměla takové nějaké ambice na ředitelku nebo na něco, prostě opravdu pro mě bylo to učení jako úplně to nej. A díky tomu, že vlastně ta hudba u nás byla od rána do večera, když se to tak fakt vezme. A viděla jsem tatínka, že vlastně učí na té základní umělecké škole, takže tam to nebyl žádný problém se jako rozhodnout a myslím si, že oni to vzali taky jako úplně normální věc. Je to krásné, když se ta profese, povolání, záliba předává z generace na generaci, jako se to stalo u vás, ale co vaše děti, vaše vnuci pokračují v té linii? Tak moje děti, nejstarší syn, ten hrál 7 let na housle, je absolvent tady bohumínské Zušky, i když začínal v Ostravě Vítkovicích. Teď už se teda hudbě nevěnuje, dokonce se mi odstěhoval až do Holandska a už se tady nechce vrátit, takže bydlí tam. Prostřední syn, ten nemohl ze zdravotních důvodů hrát na žádný nástroj, tak aspoň si to trošičku tu hudbu zpestřil tím, že teda závodně tancoval. A dcera nejmladší, tak ta hrála na klavír, hrála na zobcovou flétnu i na příčnou flétnu, ale vlastně nikdo z těch dětí se dál jako hudbě nevěnuje. No jedině vnuci, když teda přijdou, tak si zpíváme písničky. To jako jo, protože zpívání hezky zpívají, takže uvidíme, jestli z toho něco bude. Teď jsou před vámi letní prázdniny, ono to funguje jako v klasické škole, takže i v základní umělecké škole budou prázdniny, vás čekají 2 měsíce skoro volna a zaslouženého odpočinku, no ale přeci jen to je dlouhá doba, tak nebudou vás svrbět ruce, že byste si vzala flétnu a zahrála si doma někde v kuchyni třeba? Tak já budu upřímná, takových možná 14 dnů nechci zobcovku ani vidět, protože přece jenom člověk, jako když to máte dennodenně a pořád, tak fakt je toho někdy dost, takže to jako ne, to spíš chci klid. Ale je pravda, že právě když přijdou vnuci, tak jako chcou, abych jim třeba na nějakou tu zobcovku zahrála s tím, že ty písničky, které oni znají, takže já hraju, oni zpívají.
Říká Šárka Laštůvková, můj dnešní host ve studiu B, učitelka, která zůstala základní umělecké škole v Bohumíně věrná 33 let. A my za to děkujeme a já děkuji za rozhovor. Děkuju taky. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.